Poklad ukrytý ve skále Kousek od silnice z Varnsdorfu ke Studánce stojí v poli osamělá skála. Podle pověstí místní věřili, že se na květnou neděli rozšíří jedna ze skalních puklin a odkryje tajnou chodbu. Ve středu skály se prý nachází zlatý poklad. Před mnoha a mnoha lety se rozhodla této příležitosti využít jedna žena. Se synkem v náručí přišla ke skále, pečlivě ohmatávala její drsnou stěnu, hledala, zkoumala, až počas se skutečně nahmatala puklinu, která se pod jejím dotykem rozestoupila. Oba s úžasem hleděli, jak se otevřely dveře a zjevila se před nimi temná chodba žena se jí opatrně nechala vést do nitra skály. Zdálo se jí, že každý krok trvá věčnost. Když v tom se rozjasnilo a dvojici se naskytl pohled na třpitící se hromady zlata. Ach, vykřikli. Žena si nabrala zlata, kolik jen unesla a honem, honem ven. Jakmile byla venku, puklina se uzavřela. Ale běda, z rozrušení matka dítě zapomněla uvnitř skály. Co jsem to jen provedla, vzlikala nešťastně. Tolik se styděla. Komu se jen s takovou chybou svěřit, s kým se podělit o své trápení, naříkala. Nakonec vše vypověděla faráři. Snažil se ji utěšit a dal jí radu. Navštiv skálu opět příští květnou neděli. Žena ho poslechla. Onen rok ale pro ně byl čirým utrpením. Nakonec však znovu v ten výjimečný den nahmatala puklinu, skála se otevřela a žena nedočkavě vběhla do známé chodby. Jaká byla její radost, když vevnitř našla svoje dítě, které na ní koukalo, jako by se nic nedělo? Její upřímná lítost a víra synka ochránili. Tentokrát matka Zlata nedbala, pochopila, že svůj největší poklad měla vždycky doma. Popadla syna a rychle s ním vyběhla ven. Celou cestu ho líbala a slíbila sobě i jemu, že už se nikdy žádným pokladem nenechá ošálit.